Kamilce Čulenové jsou 3 roky. Narodila se jako zdravé dítě. Přibližně v roce a půl se ale její stav dramaticky zhoršil. I to vzniklo tak, že měla vysoké horečky a co nám vlastně diagnostikovali, tak byla encefalitída, ale nevíme z čeho. Celé těličko měla nehybné, ale postupem času, jak jezdíme na ty rehabilitace, tak se nám ta levá část podařila rozhýbat, ale prostě pravá zatím zůstává nehybná. Chtěli bychom prostě co nejvíc absolvovat ty lázně, aby to kamelce pomohlo, aby jsme jí tu pravou část vlastně rozhýbali, aby začala třeba do budoucna chodit. Rodiče Kamilky ale doma netruchlí, jsou aktivní a snaží se jí pomoci, jak jen to jde. Jejich příběh už znají také známé osobnosti z Arabella týmu, které přijeli malou slečnu podpořit na dobročinnou akci do Kostic. Jak často vy se scházíte se svými kolegy a jak často si chodíte zahrát fotbal, jestli teda vůbec? No tak vždycky to je otázka léta. Když začíná to tak jako květen až konec srpna, tak Jirka Rámeš má takový oddíl, který se no, takovou no, tým umělců a tak dále, který se jmenuje Arabella, takže já jsem jedním z členů a je to tak 10 asi utkání za to léto. Co se týče charity, ty lidi na charitu slyšej, takže jim stačí zavolat a když mají volno, tak my vyrazíme přes půl světa. Nám to nevadí, protože víme, že to je pro konkrétní děcko na konkrétní účel, není to nic netransparentního, takže velice rádi jsme přijeli. Tyhle ty počiny jsou vždycky, řekněme, výrazem nějakého soucítění, empatie s někým. Že? A pak, když si lidi tenhle ten pocit zapomenou, tu empatii a nebudou takový, no tak už pak úplně nejsme lidmi, jako, protože v tom se možná od těch zvířat hodně lišíme, že máme občas tendenci taky pomoct těm svým bližním a to je podle mě dobré. A já jsem takovej, že strašně rád pomáhám lidem a hodně jsme se třeba s Maxíkama, když jsem s nima ještě hrával, tak zúčastnili různých charitativních akcí. Když jsme tam viděli vlastně ty postižený, jak oni se umějí nádherně bavit a jsou takový bezprostřední, tak pro mě to byl zážitek a čest, že si na takovýhle akci můžu objevit a dělám to naprosto běžně. Peníze z exibičního fotbalového zápasu použijí rodiče na konkrétní léčení. To je ale velice nákladné a i když rodiče sami spoří, z vlastních zdrojů by na rehabilitaci asi hned tak nenašetřili. Poprvé v lednu jsme absolvovali v lázních Klimkovice speciální obleček klimterapii, což léčba nám hrozně moc pomohla a chceme ji dostat znovu do lázní, kterou vlastně pojišťovna neplatí a musíme to platit z vlastních zdrojů. Jeden pobyt, když to nehradí pojišťovna, tak to stojí 100 000 na měsíc. A když to hradí pojišťovna, tak 50. Takže my musíme 50 000 sehnat na to, aby jsme ten měsíční pobyt tam absolvovali. Minimálně třeba 3x do roka, 4x, jo, je potřeba absolvovat, aby šli vidět výsledky. Po fotbale, který byl spíše pro pobavení, se členové Arabella týmu přesunuli směrem k divákům. Každý po svém v krátkém čase publikum pobavil, ať už zpěvem, nebo třeba vtipnými historkami z natáčení. Už od rána na nás si zpívajou a večer v krčmě pak vínečko pím. A dcerečky z rumětcem na tváři napsal saj hůsta jak mladý. Kromě známých osobností podpořili malou Kamilku také domácí. Další zápas, tentokrát na celé ploše hřiště, odehráli fotbalisté z Kostic a blízkého okolí. Díky všem platícím návštěvníkům se na dobročinné akci nakonec vybralo 15 300 korun. Kamilka Čulenová je tak zase o kousek blíž šanci, že se její zdraví zlepší.